Petře, potkáváme se tu na premiéře filmu Kazmi. Co od toho očekáváš? Jestli vůbec lze od toho něco očekávat? Naopak jsem se nad tím skoro vůbec nezamyslel, protože jsem si říkal, že čím víc nad tím budu přemýšlet, tím přesně víc toho budu čekat. A pak můžu být zklamaný, nebo naopak jako... Zkrátka jsem nad tím nepřemýšlel a vůbec nevím vlastně na co jdu. A o to víc myslím, že si to užiju dneska. Asi fanoušek Kazmi? Dobře, fanoušek je silný slovo. A sleduju, co dělá už roky. Já si pamatuju ještě, když se tak koukám kolem sebe, tak jsem ještě jeden z těch jako starší generací, pamatuju, když začínal na streamu, úplně na začátku. Takže ho sleduju vlastně od jeho prvopočátku, mám pocit, že skoro celou jeho kariéru. Takže ho tak nějak vnímám, nemyslím, že jsem jako fanoušek, ale baví mě, co dělá. No ty jsi dělal, nebo nemůžu říct, dělat něco podobného, ty jsi dělal ještě Hoggyho, pamatuj si určitě na to. Vrátíš se k tomu, nechybí ti to, ten YouTube? No, skoro náhod, teď to bylo 10 let v květu, co jsem vydal první video a já teď to vydávám dokument, což je vlastně taková, věc, je to v podstatě nějaký rozloučení, takže tím jsem ti odpověděl na otázku, že se k tomu asi nevrátím, ale spíš jsem se s tím chtěl jako fakt rozloučit nějak jako hezky, takže jsem vymyslel taky hezký koncept, dokument, několika dílnej, kde vlastně za každého dílu si pozvu nějakýho z těch youtuberů a spolu vzpomínáme, takže... S Kazmou jsem netočil, bohužel, že bych si tam pozvul i Kazmu, ale no, mám z toho radost, je to hezký projekt a je to taková jakoby, ta moje finální tečka za tím YouTubem. Jak se na to můžeme těšit teda? Ono už to vychází. No, já jsem začal v květnu, první díl, a vydávám to každý 14 dní, ale teď zrovna za 14 dní máme deadline odevzdání nového alba našeho, který vychází na konci září. Takže teď jsem úplně, mám takovouhle hlavu z toho, takže jsem to musel odložit na pár týdnů, ale mám přetočených několik dílů ještě s lidma, na který myslím, že všichni čekají, takže ještě ty nejlepší díly si myslím, že teprve přijdou, ale už mám asi 5 dílů venku, takže ještě asi 5 jich asi bude ještě. No ale ty toho musíš mít na svých bedrech strašně moc, protože ty jako zpíváš, do toho máš tenhle ten projekt a dneska jsi dorazil s Natálkou, to se chci zeptat, jak vy dva dlouho jste vlastně spolu? Říjen, což je za chvíli, je výročí a bude to 7. Jo. No a jak ona to zvládá? Jo, řekl jsem to dobře. No. Jak ona to zvládá, tu tvoji práci, protože nejsi asi moc často doma? No takhle, já sice nejsem doma, já přijíždím pozdě v noci, většinou z koncertů, že přijedu třeba v 9 ráno, ale paradoxně jsem doma víc než ona, ona se jako cestuje, takže ona pořád někde lítá po světě za surfem, za prací, takže naopak jako si myslím, že jsem víc doma než ona. Ale tím, jak to máme tak jako podobný, tak si myslím, že jsme schopni se na sebe naladit, že ona taky je rozlítaná, já taky, a že jsme schopni se najít ten společný čas, kdy prostě si řekneme, teď vypnem, sedem si, strávíme čas spolu a nebo prostě si buknem, nevím, někde nějaký hotel, něco, odjedeme někam prostě a vypneme třeba na několik dní, takže. No ale vy za těch 7 let, o vás se vůbec jako o páru nepsalo nic negativního, tak jako je možný, že z těch 7 let opravdu to funguje v tom vztahu, jak má, nebo jste měli někdy i třeba nějaký problémy? Já bych to tak jako udržel, aby se to nepsalo nic špatného. Já nevím, tak jako my jsme prostě, ona na mě kouká, teď si říká, co prásku. Ne, tak jako já si myslím, že máme fakt dobrý vztah a tak samozřejmě každý vztah má svoje, ale myslím, že jsme prostě jenom normální a nemáme zapotřebí jako dávat ven nějaký věci, které by člověk mohl dělat, nějaký nesmyslný kauzy, které většinou jsou stejně úplně nafouklý z ničeho zbytečně. Takže my si tak jako žijeme hezký, spokojený život a já jsem tak rád, že to takhle je a že doufám, že to tak zůstane. Teda. No ale poslední otázka, zlobí ona tebe nebo ty víc? Chlap musí přiznat, že zlobí, takže samozřejmě já víc jí. Já jsem dokonce napsal o tom song, vyšel minulý rok, jmenuje se Tak mi promiň, což už ten název napírá, že občas ten chlap taky musí uznat tu svoji chybu a musí se tý ženský omluvit, že nechová se vždycky úplně správně, každý má svoje chyby, takže je třeba si to přiznat. Kouká, čekuje, jestli říkám pravdu.